Milí studenti, nastal čas na prověření vašich znalostí. Připravil jsem pro vás malý test týkající se znázorňování veličin pomocí siločar. Tento test se skládá ze 6 otázek, které vám za chvíli položím, a neděste se, rozhodně není na známky. Bylo by dobré, abyste všechny tyto otázky vypracovali samostatně, možná i s pomocí literatury, a následně si prohlédli diskuzi k těmto otázkám, čili vlastně jejich řešení. Tedy po zadání těchto 6 otázek přijde zhruba 10-sekundová pauza. V té 10-sekundové pauze prosím zastavte vaše video a pokuste se tyto zapsané otázky zodpovědět. Samozřejmě se můžete mýlit, to vůbec nevadí, dokonce chybami se člověk učí, takže mnoho omylů je podnětných a přínosných. A teprve potom si pusťte další část, pokračování, a tam tedy budeme společně tyto otázky diskutovat. Otázka první. Čím se liší veličiny pole, tedy obecného fyzikálního pole, od veličin obvodových? Zde máme tedy na mysli napětí a proud. Otázka druhá. Jakým způsobem znázorňujeme veličiny pole? Otázka třetí. Proč jsou siločáry orientované? Otázka čtvrtá. Můžou se siločáry, libovolné fyzikální veličiny, tedy křížit? Otázka pátá. Můžou být siločáry uzavřené? Otázka šestá. Jak vypadají siločáry homogenního pole? Tuto chvíli, prosím, zastavte vaše video a pokuste se tyto otázky zodpovědět. Předpokládám, že s vypracováním otázek jste si nějak poradili, a zkusme teď tyto naše kontrolní otázky společně diskutovat. Takže otázka první. Čím se liší veličiny obecného fyzikálního pole od veličin obvodových? Co jsme si říkali? Pole vzniká v nějakém okolí, vzniká vlastně v prostoru. Čili i veličiny pole jsou definované v celém prostoru. Jinými slovy, jsou definované v každém bodě toho prostoru. Jestliže zde bude hmota M, tak potom gravitační pole I vytvořené je v tomto bodě, libovolném jiném bodě prostoru. To je zásadní rozdíl od veličin obvodových, kde jsme vlastně měli proud soustředěný do průřezu vodiče a napětí definované mezi dvěma body. A druhý podstatný rozdíl, veličiny pole jsou veličiny vektorové. Jsou to vektory. To znamená, kromě toho, že mají velikost, mají také směr. Ano, napětí a proud byly veličinami skalárními. Čili ještě jednou opakuji, veličiny pole jsou vlastně rozložené ve všech bodech prostoru a veličiny obvodové jsou soustředěné buď tedy mezi dva body v případě napětí anebo do průřezu vodiče v případě proudu. A navíc veličiny pole jsou ještě vektory. Tak, otázka druhá. Jak znázorňujeme veličiny pole?
Milí studenti, těch způsobů znázorňování veličin pole je celá řada. Já jsem vás upozorňoval například na některé animace, upozorňoval jsem na znázorňování tedy například rychlosti větru pomocí pohybujících se šipek, ale tyto animace v mnoha případech nejsou zdaleka tak názorné jako dávno zavedené siločáry. To znamená, standardním způsobem znázorňování těchto polních veličin jsou takzvané siločáry a z těchto siločár umíme vyčíst jednak velikost té dané veličiny a potom její směr. Tak, otázka třetí. Proč jsou siločáry orientované? Určitě jste také o tom přemýšleli. Takže představme si siločáru jakékoliv veličiny jako neorientovanou křivku. Dokresleme si sem ještě druhou a třetí siločáru. Může nám to připomínat ten obrázek proudění. Můžou to být například proudnice, čili jakoby siločáry vektoru rychlosti. A teď si představte, že se budu chtět určit v tomto bodě směr té dané veličiny. Tak my už víme, že je daný vlastně tečnou k siločáře. Jenomže tečna má dva směry a já bych nevěděl, jestli ta daná veličina směřuje sem nebo směřuje sem. Když to tedy převedu na konkrétní případ toho proudění, který jsem měl zde, tak bez orientace těch proudnic bych vlastně nevěděl, jestli voda teče odsud sem anebo obráceně. To znamená, orientace siločáry nám z těch dvou možných směrů té tečny vybere jeden jediný, který je samozřejmě správný. Jestliže nám voda tekla odsud sem, tak musím mít vlastně siločáru orientovanou a naprosto je jasné, že okamžitý směr rychlosti nemůže být tento, takže orientace té siločáry nám vlastně jakoby zruší tento jeden směr a zůstává nám jeden jediný vyhovující směr, tedy směr tečny ve směru orientace té siločáry. Tak. Otázka čtvrtá. Můžou se siločáry křížit? Tento problém jsme tu zatím nediskutovali a myslím si, že řada z vás asi na něj přijde. Zkusme tedy nakreslit siločáry, které se kříží. Takže zkusíme nakreslit obrázek takto křížících se siločár a zeptejme se, jestli to odpovídá fyzikální realitě. Tak, milí studenti, my víme, že hustota siločár odpovídá velikosti té dané veličiny. Kdyby to byly proudnice, tak by to odpovídalo například rychlosti proudění. A směr tečny k té siločáře, tedy ve směru její orientace, odpovídá vlastně směru té dané veličiny. No a zaměřme se na tento bod, na tento průsečík. Co by vlastně v tomto průsečíku nastalo? Zde mám jednu siločáru, takže veličina by měla mít tento směr podle té siločáry A, avšem siločára B má jiný, tečna k siločáře B má jiný směr a podle siločáry B by tedy ta veličina měla mít v daném bodě ve stejném bodě jiný směr. To určitě tušíte, že není možné. Není možné, aby některá fyzikální veličina nabývala ve stejném čase a stejném místě dvou různých hodnot současně. Není možné pohybovat se zároveň doprava a zároveň nahoru, nebo zároveň dvěma různými směry. To prostě nejde. To znamená, tady je odpověď jednoznačná, siločáry se v žádném případě křížit nemůžou.
Otázka pátá, můžou být siločáry uzavřené? Tak zkusme se vrátit ještě k těm našim příkladům. Asi tušíte, že tady jsme třeba vyznačovali siločáry proudových linií a elektrický proud, který mimochodem by odpovídal celkovému počtu siločár, má uzavřený oběh. Čili kdybych já dokreslil celé proudové linie, včetně navazujících vodičů a zdroje, tak určitě tušíte, že ty by uzavřené zrovna byly. Když se vrátím k případu té mé kapaliny, tak není problém kapalinu prohánět čerpadlem v nějakém uzavřeném potrubí. Takže odpověď je asi jasná, siločáry rozhodně můžou být uzavřené křivky, takže sem dáváme jednoznačné ano a dokonce v mnoha případech uzavřené křivky jsou. Týká se to například siločár magnetického pole, které budeme vysvětlovat později. Tak, poslední šestá otázka možná asi dala trošku zabrat. Jak vypadají siločáry homogenního pole? My si musíme uvědomit, co to vlastně znamená, to slovo homogenní. Homogenní je jakoby stejnorodý a homogenní pole má ve všech bodech prostoru stejnou velikost a stejný směr. Tak, to znamená, hledáme křivky, které budou, které tedy po nakreslení tečny, respektive tečna k těmto křivkám, musí mít ve všech bodech prostoru stejný směr. Takže představme si, že bych vzal nějakou takovouto křivku. Jestliže v tomto bodě nakreslím tečnu a v tomto bodě nakreslím tečnu, tak zcela zjevně stejný směr ty tečny nemají. Takže asi zapátráme trošku v paměti a v matematice a má-li mít tečna k té křivce všude stejný směr, tak nás určitě napadne, že ty křivky nemůžou být lidově řečeno zahnuté, ale musí to být přímky. Takže přicházíme na první poznatek, a sice, že siločáry homogenního pole jsou přímky. Tak. Budou nějak orientované, celkem jedno, jestli je orientuju nahoru nebo dolů, ale důležité je, že to musí být přímky. A je tady ještě další požadavek. Požadavek nejenom na stejný směr té veličiny v každém bodě, ale také na stejnou velikost. Takže já si se můžu přemyslet ještě několik takovýchto přímek. Skutečně si všimněte, že v tomto, tomto i tomto bodě má ta daná veličina vždycky stejný směr, ale určitě vidíte, jako já, že směrem doprava se nám ty siločáry zhušťují. To znamená, tady ta veličina má menší velikost a tady má větší velikost. Takže další požadavek, ty přímky musí být rovnoměrně rozmístěné od sebe. To znamená, homogenní pole je vlastně znázorněné siločarami, které jsou jednak přímkové a potom rovnoměrně rozložené v tom prostoru. Všimněte si, že tady, tady i tady je stejná hustota těch siločar, to znamená ve všech bodech prostoru máme jednak stejný směr té veličiny a potom stejnou velikost. Toto je právě definice homogenního pole. Tak, a určitě jste homogenní pole už viděli, takže vraťme se sem. A například homogenní proudové pole máme v této horní části vodiče, kde tedy proud teče rovnoměrně rozložený průřezem toho vodiče a není ještě ovlivněn místem tady toho nedokonalého kontaktu. Takže setkali jsme se už dávno s homogenním proudovým polem, aniž jsme si to uvědomovali. Tam vlastně jsou proudové linie rovnoměrně rozmístěné od sebe a jsou přímkové, to se týká toho horního úseku. No a kdybych tady v tom ještě předešlém případu neproháněl vodu takovouto trubkou, ale obyčejným vodovodním potrubím, rovným, no tak proudnice by opět vypadaly takhle a v té, v
tom potrubí by tedy vzniklo homogenní rychlostní pole té kapaliny. Milí studenti, tady jsem to řekl vskutku velmi zjednodušeně. Pokud máte zájem o fyziku, prosím, prostudujte si proudění kapalin. Je velmi zajímavé a v mnoha případech velmi záhadné. Prostudujte si proudění laminární a turbulentní, ale to je skutečně nepovinné. Můžete se podívat na odkaz na fyzika Reynoldse, který v 19. století objevil turbulenci v kapalinách, ale to už rozhodně není náš případ. Pro nás je vlastně rychlostní pole homogenní, pokud by v každém bodě toho prostoru byla rychlost do velikosti i směru stejná. Tak, pokud jste na tyto otázky dokázali zodpovědět, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.